Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpátky u Hitmana dvojky. A zastavíme pěkně kolonu. You won't have any trouble recognizing him. His picture is on posters all over the city. He's currently trying to sell the cargo to the UN, which is here to check out the goods later today. The Khan is returning to his palace together with a contingency of UN troops. They will arrive from the east along the road. Eliminate him before he reaches his palace, but without harming any of the UN soldiers. It will be detrimental to business, 47, so keep it clean. The villagers are a bit edgy. If they catch a foreigner carrying big guns around within their perimeter, so watch your move. To je všechno? No tak ne asi, jako vždycky, když jsem v civilních hadrech a nosím velkou pušku nebo jakoukoliv pistoli nebo pušku nebo zbraň, tak po mě vždycky jdou, jako to mi říkáš novinku, Dajano, to ti teda opravdu děkuju. Abdul Malíček. No, pěkný hnusák. Šejkova limuzína, to jsem se toho dozvěděl. Najít kontaktní osobu a získat zbraně, to je jasný, zavraždí šejka, nezranit vojáky OSN, okily, pokračujeme. To jsme se do toho vrhli pěkně po hlavě. Kam mám vlastně jít? Já to tady musím tady po té cestě sem k tomu Bastionovi se dostat. Jdu správně. Teď je myslím jedno, jestli utíkáme nebo ne. Hlavní je dostat tu pušku, jedu zase podle Center Strain Zero One, jo, návodu. Doufám, že mi to vyjde, pokud ne, tak se omlouvám, ale budu se snažit. A můžete tu běhat normálně, to je divný. V té minulý mi se byli teda nervóznější ty vojáci. Kdo skrývá furt za tu zeď? Nepovídej. Maybe you can stop him. Maybe before they get in east. May Allah help and protect you, Mr. 47. Thank you. Better get out of the way. This will get messy. Vypadáš opravdu arabsky teda. Hitmane, jsi opravdu hustiák. Teď musíme dávat bacha na to, jak tam ty lidi chodí. Tady to ukládám. A jak tam teď chodí? Teď tam jde tamhle ten šmejd. Musíme si dávat bacha, až teprve přejde. Musíme ho nechat přejít, jinak si nás všimne, jak máme tu pušku. Tu pušku si teprve někam odhodíme. Tu ještě nebudem potřebovat. Sakra, on tam jde hned za ním ten bašťoun. Snad mě neuvidí ani jeden. Jo, on jde trošku rychleji z bašťoun, tak to je dobrý. Nevidě, neslyšen. Odhoďte tady pušku. A tady to opět uložím, máme 7 uložení a ještě 6, ale tady se to opravdu hodí, ty uložení. Tak, bez pušky pěkně, bez jakýkoliv vytažený zbraně. Zapomněl jsem vám říct do té minulý mise, jelikož tyhle mise, jak jdete kontinuálně v tom Nuristánu, tak si nemůžete asi potom koupit nebo dodat ještě vybavit tu zbraň. Já si obyčejně beru tu 9mm, jo, vždycky do těchto misí s tlumičem. Jenom abyste věděli, možná ji budeme potřebovat v některý z těch dalších misí. Já jsem myslím dal upozornění i do toho minulého videa nějak. Co máme? Dobrý, zavraždí Čejka. Ten přijede limuzínou, ale to se spustí, ten příjezd limuzíny bude přijíždět tady odsud, jo, ta limuzína takhle. A spustí se teprve, až vylezem na nějaký vyvýšený místo. Tam můžem klidně vylézt, to není problém. A potom se musíme rychle vrátit tady k té zbrani. Nechal jsem ji tu schválně, protože když vylezete s tou zbraní někam a střelíte do té limuzíny, když ještě jede tady, tak vás hned samozřejmě všichni uvidí a všichni po vás jdou. Tohle je takovej, jako řekl bych, lehčí způsob. A teď nevím, kde je ten nejbližší bod. Jo, to je asi tady. Tak tady asi si vyšplháme. Doufám, že na mě nikdo nic nebude mít, když budu šplhat po barácích. Už zase ty jeho prsteníčky, to je hrozný, ten šplh. Tak, teď si to spustí. Jdu pryč. Doufám. Přijede, ne, Švejk? Jeho kolona se přiblížila k městu. A teď uvidíte, co udělám za husarský kousek. Opravdu, asi to neudělám na poprvé, to neříkám, ale... A sakra, proč mi tu tenhle ten chodí, ale on naštěstí půjde jinudy, myslím.
On, myslím, se nebude jako koukat s mým směrem. Tak tady seberu pušku. Takhle si trošku povodejdu. Doufám, že se nebude koukat mým směrem. Tady to ještě uložím takhle, jenom tak pro jistotku. A tady, až bude projíždět, ten šmejd bude projíždět městem, takhle už tady jede, jo, vidíte, tady je ten cíl, nesmíme zranit vojáky, a bude projíždět takhle, a shodou okolností tady máme přesnou dráhu na tu jeho střelbu. A on nás snad nebude vidět. Dorazila k bráně, já si to uložím ještě, no ještě nedorazila k bráně, já si to uložím, až budu někde tady, abych se mohl zamířit v pohodě a odstřelit ho. Neříkám, asi se mi to nepovede na poprvé, možná tu budeme hodinu a možná to potom zrychlím všechno, dobří lidé. Teď to uložím, ještě naposled. A teď si zamířím, tak sakra, on tam zrovna jde, tenhle ten šmejd. A teď nevím, kde on přesně jede, jo, s tou limuzínou. Já možná sejmu teď někoho nevinnýho. No, mise neúspěšná, tak to jsem zrovna sejmul toho chlapa vedle asi. Nevadí, máme to uložený, to je výhoda Hitman 2. Nemusíme vůbec se stresovat. Klídek. Aha, tak to jsem ho ani nesejmul. Schválně, kolik mi to zabere pokusů tohle. Je mise zase neúspěšná. Já vždycky sejmu, já musím asi střelit trošku dřív, já vždycky sejmu toho chlapa, co je vedle něj asi. Ty jo, já vždycky střelím na to špatný sedadlo určitě. On je jakoby spíš vpravo, že jo, takže já musím střelit už, když tam ta limuzína jako vyjíždí. Jsem zvědavý. Ty jo, já jsem trouba... Cigars are evil, you won't miss them. We'll find ways to simulate that smell. What a sorry fella, rolled up in smoke like a panicella. Here on level one of robot hell. Gambling's wrong and so is cheating. So is forging phony IOUs. Let's let Lady Luck decide what type of torture's justified. I'm Pit Boss here on level two. Ooh, deep fried robot. Just tell me why. Please be- Oh, Killy. To se docela divím, co jsem... objevili, jo, teď tam je sice střílí, ale to střílí jenom ty vojáci, já to teď uložím, nevím vůbec, jak se mi to teď na podruhý podařilo, dobří lidé, ale podařilo se mi to, teď tam sice jako ty vojáci střílí, ale oni střílí jenom na to místo, odkud vylítla ta střela, oni nestřílí na mě přímo. No killy, no killy. Tak teď se jenom takhle vypaříme, nastává zmatek a my v nastalém chaosu využijeme situace a zmizíme. Zabralo mi to víc střel, než jsem myslel. Víc, než jsem dělal posledně. Posledně to byly asi tak 4, jo, když jsem to dělal. No výborně, výstřel 1, alarm 1, samozřejmě našli tělo, to je pochopitelný, že jo. Dvakrát jsem to uložil, za 5 minut to bylo hotový, i když samozřejmě plus ty moje faily, ono se tam nezapočítává do toho, když to uložíte a potom nahrajete, jo. Tak ten čas, který jste failnuli, se tam nezapočítává. Plížení samozřejmě trošku menší, to se nedá jako nic dělat, jo, to nemůžete udělat jinak, tuhle misi. A doufám, že se vám líbilo, papa, dobrou noc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.